Na stanici metra u Národního muzea nedávno kladli stropní nosníky dlouhé 20 metrů a vážící 30 tun. Z hloubky výkopu se kameramanovi otevřely pohledy, které později už neuvidíme. V těchto místech také bude podchod třikrát větší než ve středu Václavského náměstí. Bude mít 8 výstupů spojených s trasou C a trasou A. Do roka pojede u Národního muzea povrchová doprava jako dřív. Pražská univerzita Karlova zaslala letos na jaře poselství všem evropským univerzitám a vysokým školám, aby podpořili hnutí za bezpečnost a spolupráci na našem kontinentě. Vyzvala také jejich zástupce k setkání v Praze. Návrh má širokou odezvu nejen ve státech socialistických, ale svou účast na setkání přislíbila například i pařížská Sorbona a řada dalších univerzit. Přípravy jsou už v plném proudu a vše nasvědčuje tomu, že setkání, které se má uskutečnit ještě v tomto roce, se stane významnou mezinárodní událostí. V Karlových Varech skončil mezinárodní filmový festival. Porota udělila velkou cenu sovětskému filmu Zkrocení ohně režiséra Chabrovického. Cenu Růže z Lidic japonskému filmu Pod vlajkou vycházejícího slunce režiséra Fukasaku. Hlavní ceny slovenskému filmu Dost dobrý chlapi, italskému Taková zvláštní láska a filmu Německé demokratické republiky Ten třetí. Také další vyznamenané filmy jsou svědectvím reálné možnosti dorozumění mezi lidmi a přátelství mezi národy. V Českých Budějovicích zahájilo nedávno vysílání nové rozhlasové studio. Má celkem 100 místností sloužících technickým účelům. Vnitřní architekturou a především rozhlasovou technikou patří k nejmodernějším hudebním a činoherním studiím. Rozhlasovým studiem v Českých Budějovicích se stanou Jižní Čechy novým zpravodajským i uměleckým centrem celostátního významu. Takzvané videokazety jsou jednou z nejzajímavějších moderních zvukových a vizuálních reprodukčních metod. Mimo mnoha jiných možností se dá běh obrazu zpomalit nebo v libovolném okamžiku i zastavit. S výrobou podobného zařízení se počítá i u nás. To je polská Toruň. Rodiště slavného astronoma Mikuláše Koperníka. Ve středověku platila takzvaná soustava Ptolemájova, podle které kolem Země obíhalo Slunce a ostatní planety.
V roce 1540 dokončil Koperník dílo, ve kterém vyslovil přesvědčení, že středem naší planetární soustavy je Slunce a Země je jen jedna z oběžnic. Rukopis Koperníkova díla De revolutionibus orbium celestium byl svého času i majetkem Jana Amose Komenského. Do jednoho z rumunských solných dolů se tentokrát vypravili letečtí modeláři. Jejich letadélka, která nejsou těžší než 1 gram, nesnesou totiž sebemenší pohyb vzduchu. Vítěz se dostal na světový šampionát do Anglie. Letošní olympiáda v Mnichově má už své poštovní známky a filatelisté by tedy mohli být spokojeni. Budou se prodávat s příplatkem, ale to je jiná věc. To, co působí nemalé starosti především dopravní policii, je milion návštěvníků, který Mnichov očekává. Desítky televizních kamer, 1000 vysílaček a 10 000 zaměstnanců pořádkové policie bude mít co dělat, aby zvládli dopravní a jiné situace. V areálu olympijských zařízení se proto uspořádal fotbalový zápas, aby se vyzkoušely všechny možnosti dopravy a zabránilo se nežádoucím překvapením, které by čekali pořadatele olympijských her. Příprava sovětských olympioniků, právě tak jako všech ostatních závodníků, má jich být celkem 12 000 z více než 120 států celého světa, dosáhla vrcholu. Teď už záleží na tom, o čem se diskutuje mezi odborníky. Jak například správně načasovat vrcholný výkon sportovce. Zdá se, že tady nepomůže jeden jediný recept, protože na olympiádě běží právě o vrcholné výkony často za nečekaných nebo nepředvídaných situací.